Máme, máme Bohunku, to je zlatý. Tak, teď to právě vypni. Tak, prosím tebe, můžeš nám teda přeložit, já řeknu jednu takovou věc, že teďko ještě, protože nás ta technika tady dneska trošku zrazuje, tak my dáme teďko takovou zkušební píseň, která se vlastně úplně do té show nepočítá. Bylo to v pohodě.